Tak Čárlíku, kde pak tě máme? Kde pak tě máme, kamaráde? Haha, tady je Čárlík. Dneska by to šlo, viď? Takhle už je to dobrý, viď? Takhle je to super. Dobrý den, přátelé, prosím vás pěkně, jen takový krátký video. Protože neustále mě píšete, posíláte fotografie ohledně olivovníku. Olivovník, teďka olivovník jako. Protože samozřejmě po letošní zimě, co se s olivami stalo, hodně, ale opravdu hodně olivovníčků máte zmrznutých. Prosím vás pěkně, já když už teďka mám za telefonu dalších nějakých 5 zpráv, já prosím vás pěkně na to ani nereaguji jako jo, protože zaprvé ty olivovníky nemáte koupený ode mě. Nějaká paní mi tam teda psala dokonce, že si u mě koupila ochranný vak a že jí olivovník zmrznul při minus 18, jak je to možný. No tak prosím vás pěkně, k tomuhle už opravdu není ale co dodat, to už hraničí, já nechci být vulgární, jako jo, ale já nevím, kde vám kdo řekl, jako, že olivovník vydrží minus 18. Jo, samozřejmě jsou tady takový někteří střelci, kteří prodávají a tvrdí, že Ola Europa vydrží do minus 18, že s tím nemá problém, že Trachycharpus vydrží minus 20, jako, a tož tam, jako, jo, takovýhle gádání nesmyslný. Potom další kámen úrazuje, co mi tam psal pán, že sadil olivovníček, vlastně tam někde ve skupinách prostě se dočetl, že olivovník se v našich podmínkách nemusí chránit, jako že v pohodě vydrží minus 16, minus 18, že to je v pohodě a olivovník má na prach zmrzlej. Jo, protože v těchto skupinách tam vypisuje 50% lidí, kteří tam ani nemají co vypisovat. Jako, jo. To je taky další kámen úrazu a rozumím tomu, když někdo v dobré víře začíná s tou exotikou, jo, v té skupině si to přečte a tam někdo napíše nějaký chytrej, opravdu chytrej blb, že to vydrží do minus 18, no tak ten člověk to sadí, počítá, že to do těch minus 18 vydrží a ono to nevydrží do minus 18. Jo. Takže prosím vás pěkně, Ola Europea, tady jsme ji teďka sadili, máme ji od kluku z Přibic. Vybrali jsme jí toto místo, ačkoliv jsme ji chtěli sadit původně někam jinam, ale on ten kmínek není tak vysoký, tak vlastně dostala místo tady, jo, abych ji měl hlavně na očích z té terasy, aby jsme se odklonili dál vlastně z té spodní zahrady od té vody, protože tady, jak vy víte, tak my s tou vodou se tady potýkáme, kopneme do hlíny a při páté lopatě už tady narážíme na vodu, jo, takže tady dostala drenáž, středomorský kopec a tak to bude tady u terasy. Jo, samozřejmě bude chráněnou ta olivka budkou. Jo. Já jsem nikdy neřekl, že se olivovník chrání vakem a kabelem. Jako, jo. U toho kabelu je další problém, že když ten kabel dáte na ty listy, na ten olivovník, tak s největší pravděpodobností ty listy mají problém a opadávají. Jo. Tam to tak nefunguje jako u toho Trachycharpusu. Jo. Takže vždycky jsem říkal, že olivku je potřeba chránit budkou a olivku do minus 12 a už se musí dořívat. Samozřejmě je lepší, když se bude dořívat při minus 10 cca. Jo. Ještě teda samozřejmě tady v našem místě, co já doporučuji, relativně postavit tu budku dřív, jo, protože olivovník, ačkoliv má mrazozdornost do minus 12, tak je tam ten problém, že když ostanou namáchaný kořeny, jo, tak ta oliva, i když ji potom budete přes zimu chránit, tak vám ty kořeny začnou hnít a vy o tu olivu přijdete. Jo, takže je potřeba ji chránit prostě relativně brzo i před těma podzimníma deštěma. Samozřejmě Jižní Morava, tam vlastně olivovníky, Trachycharpusy už se dnes nechrání. Tam vlastně tyto rostliny to vlastně dávají. Jako, jo. Ale holt prostě celá republika není Jižní Morava a hrozně se potom lidi diví, že proč jim zmrzla oliva a píšou, mě posílají fotografie, rozdejchá to ještě, co myslíte, obrazy, jako jo, no, jak to může obrazit, když dostala minus 18, jako jo. Nebo když někdo tamhle tvrdí a vypisuje někde tamhle ve skupinách, že rostliny je potřeba v našich podmínkách otužovat, potom, že budou otužilejší a že se chránit nemusí. Jo. No to je zase takový další prostě blud. Prostě ta rostlina to má geneticky daný, kde prostě ta hranice prostě končí. Kde ta vartost je u konce, tečka. Jo. Můžeme se bavit o nějakým půl stupínku, 3/4 stupínku, možná stupínku. Ale ne, že vy, když si budete tvrdit, že tady budete Trachycharpus pěstovat 10 let a že vám po těch 10 letech na místo minus 12 vám vydrží minus 20. Jako, jo. Takže to takovýhle prostě bludy se dočtete a já tomu potom rozumím, že když někdo prostě to chrání tím prvním rokem,
takže si to v dobré víře v nějaké takovéhle té exotické skupině, co jich je, po tom internetu lítá úplně šíleně, tam ani nemá cenu se k tomu něco vyjadřovat, za mě teda jako jo. A tam samozřejmě vyjadřují se tam profici, jako já neříkám, jo, ale některý teda to je úplná katastrofa, jako jo, prostě to je šílený, jo, co se tam píše. A potom v dobré víře takový člověk, když začíná s exotikou, tak se tam dočte takovéhle věci a ejhle, má po palmě, má po olivce a je to potom věčná škoda. Jo? Takže prosím vás, zjišťujte si informace, když sázíte palmy, když sázíte olivy, co to potřebuje, jak to potřebuje, prostě, jo? Čím to chránit, čím to nechránit. Já vám tady ukazuju, co vlastně my tady v těch horách prostě pěstujeme, čím to chráníme. Proto, co já na našem e-shop prodávám ohledně té ochrany, tak si zatím plně stojím, protože to je tady testovaný při teplotách letošních skoro minus 25. Jo. Takže co já tady prodávám, tak to všechno funguje na 100, na 150% a není s tím žádný problém. Nefungují nějaký kaničky do vod prostě a nějaký jenom pytle, který na to dáte a nemusí se dořejvat. Ne, vůbec ne. Takže přátelé, to by bylo jenom takhle na kratoučko. Ohledně tady toho, jo, že tu olivku je potřeba samozřejmě chránit, když teploty padají pod nějakých minus 12, přátelé. Jo. Tak to by bylo jenom takhle. Ještě vám tady ukážu naši butiu, jak se vlastně má po zimě. Nemá sebe menší problém. Nemá co rizikovat. Zimu zvládla perfektně dobře, jo, ačkoliv ty mrazy byly tuhý, ale v našich skleníkách plně odvětrávaných, ve velkých mrazech samozřejmě dotápěných. Nemají žádné palmy, prostě žádné palmy problém, vůbec, jo. To samý Juval Chilensis, ta vůbec ta s nějakou vlhkostí velkou nemá vlastně vůbec žádný problém, jako pochází z Chile. V pobřežních horách vlastně dorůstá do 2000 metrů nad mořem, jako jo, takže ta na tu vlhkost tam je zvyklá. Ale pozor na tu zimní vlhkost, jo, než začnou mrazy, tak je potřeba tyto palmy plně odvětrávat, jo, ty skleníky musí být naprosto do kořán, abyste si tam nezadělali na plíseň a takové skleníky na našem e-shopu najdete www.propalmy.cz, které jsou multifunkční, mají 2 větrací okna, vlastně dole vstupní dveře, nahoře velké vlastně okno a vlastně velký výkyř, který otevřete na hvězdné nebe. Plus naše kabely, které jsou odzkoušeny do nějakých minus 25 po letošní zimě. Tady ještě pohled na naši Olea Europea, která tady si pěkně sedí při terase, aby takto na ní bylo krásně vidět, když si dáme odpolední kávičku na terase, tak aby jsme se těšili z nádherné olivky. Ještě jednou moc děkuju klukům do Přibic. Tato olivka je z exotické zahrady Přibice, kde najdete klidně dalších 1000 olivovníků, takže se stačí zastavit. Přátelé, mějte se krásně, chraňte ty palmy, chraňte ty olivky, když je potřeba a nedejte na to, když tam nějaký blb napíše, že to vydrží minus 18, tak to určitě nevydrží. Přátelé, mějte se krásně. Zatím ahoj!